Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu z naší série ze hry Minecraft Story Mode Season 2. Dneska se opět vrhneme na třetí epizodu a myslím si, že tenhle ten třetí díl ze třetí epizody už bude poslední a prozradím vám, jak to tak vždycky tuším, jak to tak vždycky vím. Já samozřejmě se nekoukám na žádný videa jiných let's playerů, jiných lidí, co tohle to točí, ale vždycky si rozkliknu to video a podívám se, jak je dlouhý, když ho třeba nahrajou. A všimnul jsem si, že nějaký týpek tady to nahrával, trhalo mu to přibližně hodinu a půl ta epizoda 3. Takže si myslím a tuším, že bychom to dneska mohli zvládnout a nás čeká teď ultimátní fight s Petrou a jsem fakt zvědavý, co z toho vzejde a trošku se toho bojím, doufám, že to nějak dopadne trošku dobře teda, no. Vždycky ta Petra chodníka to schytává a jsme tu. Ty krása, to je pardál tohle. Tak co? Ty krása, já se s ní fakt... Ne. Ne, já nechci být žádný champion. Já nebudu nic dělat. Nebudu, ne. Ne. Lol. Lol. Petro, what are you doing? I'm so sorry, Jesse. Petro, co to děláš? Promiň, Jesse. Ne, ona na mě zaútočí. You're afraid, Jesse. I'll get over it quick if you are. Ne, nech mě, kámo, nech mě. Nech mě, nech mě. Já nechci s ní bojovat. Já nechci. Petro, nech mě. Musím. Já nechci. I'm not fighting you. Oh, dobře. Dobře, Pedro, dobře, hodně dobře. Ne. Zip it, Jesse. We only got one shot at this. I'm gonna go to the admin and then we'll both attack him. Just trust me on this one. Okay. Okay. Teď pojď na něj. Tak pojď. To je nenápadný teda. Tak pojď. Jdem na ně zaútočit. Now, Jesse! Tak pojď! Ečko! Dělej! Dělej! Kvečko! Co? Dobrý pokus. You're joking, right? That's your big idea. Swords can't hurt me. Uh-oh. Přesně to jsem chtěl říct, ale Jesse to řekl za mě. Všechno, o co jsem vás žádal, bylo bojovat se svým kámošem jakoby na smrt a vy to prostě nedokážete splnit. Už nebudete už nebudem kámoši. What about Prisoner X? What about all of us? The Institute remains inescapable. So what do I care? I'm leaving. And I'm never thinking about any of you ever again. Wow. So I'll just be my own friend now. Can't dwell on the setbacks. You're not making sense. This is really sad. You're so confused. I'm gonna keep looking forward. Okay. That's so sad. Oh, spare me the pity party. I don't need it. I'm gonna have loads of friends soon. After all. Everyone loves Jesse, right? Wow. No. Wow. No way. You coming? You're back, Jesse. Trust me. And take care of Luna for me. Coming, darling admin! Stella is just the beginning. Your other friends will fall in line too. Lucas, Axel, Olivia, all of them. Don't worry. I'll take good care of Beacon Town. Jo, že se dobře postavím u Beacon Town a tak. Měle takový ty klasický keci těch antihrdinů, no. Gone. Wow. Jesse, we gotta stop him. Wow, lidi, teď jsem mlčel, protože jsem nomé natočil měl s otevřenou pusou, tak jako tohle to je hustý, ne? On se nomé změnil, jako aby byl jako já, jako Jesse. A no, to teda není úplně super. A každopádně Stella vypadala, že
se trošku napravila a něco mu pošeptala ve stylu, že stojí při něm pořád a že jako bude jenom dělat, že je kamarádka toho Edmina. Tak uvidíme, jak se zachová potom. Oh, Petra. Oh. I'm so sorry. What? No. You have nothing to apologize for. Přesně tak. Let's hope prisoner X is really our ticket out of here. To jo, no. Doufejme, že Petra ví, kudy odsud teda. Ale nejsem si tím úplně jistý. I'm so glad you're all right, Petra. To já taky. Yeah, that was pretty bad. After he took me away, I was in this weird place. Time and everything was so strange. I felt like I'd been there forever, and I started to worry you'd given up on me. Že tady čas běžel prostě divně a že jí přišlo, že tady je strašně dlouho a že si myslela, že jsme na ní zapomněli, tak proto se cítí takhle divně. You're still you, right? You're still you. We'd never do that. To bychom nikdy neudělali. Petra, are you crazy? We would never give up on you. Yeah, what Jesse said. Hey! Well, that's a nice thing for you to say. I saw Beacon Town, Jesse. They were all worried about you. No one knew where you were or if you were alive. Sure, the admin's heading there right now. Wearing Jesse's mug. Že se o mě strachou v Beacon Townu a že určitě tam ten admin jde. It's true. Identity theft is. I won't get it. No joke. Admin will wish he had never even seen my face when I'm done with him. No one wears my face except for me. Nikdo nebude nosit můj ksicht kromě mě. To je vtipný, to bylo dobrý. To mi připomíná Game of Thrones. We made it. Wow. Proč si myslím, že jako nemáme vůbec vyhráno? Vypadá to, že máme vyhráno, to je v pohodě tohle. Tak to je úplně v klidu, no, tak už jsem klidnej. Oh-oh. Look out! Go, Derby! Oh, that's so not good. Yeah, talk about some intense security. Just stick close to Jesse, all right? We'll be fine. Don't worry. Yeah, you guys go on. Get prisoner X. If I wanted to imprison the dreaded prisoner X, that's where I'd do it. I think that's where we need to go. Počkej, takže Petra není prisoner X? Proč jsem si to furt myslel? No, dobře, tak jdem. A proč tam ten týpek musí za mnou, ten Norm, nebo jak se jmenuje tady ten, nemusí za mnou. Jasně, a Luna. Mám super bandu, Villagera a Mlamu, ty kráso, no tak to ne. Kvíno, jasně. Dobře. Jak je na pohodku, all we have to do is cross this conduit, reach the platform, jump down, and not die. No, tak to je v pohodě. Come on, I think we can make that jump. To dáme, tenhle jump, tak pojď. Ježíš, teď on skočí do lávy. Ty kráso. Ja, jasně, ho mám chytit. Dobrý, okej. Okay, now you, Luna. Wow. Je dobrá. Seriously, how do you do that? To je hustá. Jak si vždycky odplivne, to je mega dobrý, to mě baví. No, tam je ten tečko. Je tam ten tečko, to se mi nelíbí. Bacha. A pressure platey. Lol, tak ten je hustý. Wow. Pressure platey. Ty krásy, viděli jste někdo mlčení hňátek? Who are you? I'm Jesse. You must be prisoner X. Bold of you to come here, not knowing who you're dealing with. I could shove you right into that lava, and you deserve it for being so trusting, so gullible. Just one little push.
Nejsem tvůj nepřítel. Sizzle, sizzle, sizzle! I'm not your enemy. You don't need to threaten me. Yes, but it's so much fun to threaten you. I don't get much fun these days. Look, Prisoner X... Zara! You're supposed to know how to get out of here, right? What? Where did you get that idea? No one's ever escaped the Sunshine. You're always breaking out. You said escape all the time. Why would you do that if you didn't know the way out? I get bored from time to time. I like to stretch my legs, beat up a few guards. It doesn't mean a thing. Oh, neříkejte mi, že ona neví, jak se dostat ven. The admin stole my identity and he's running around with my face doing horrible things in my name. I gotta get out of here now. Romeo was here? Just now? Well, the admin was, but who's... Romeo. That's his real name. You didn't think admin was his given name, did you? I'd go with Slumbo. Wasn't expect... To jsem nečekal. They would want you to think that. Of course. Já jsem se ptal, tak to ví, kámo. The name I was expecting. Like Jesse, is any better? I'm not judging, just surprised. But Jesse is better, much better. You must really be something if you made him so mad. He almost never comes down here in person. Except to put the warden's feet to the fire from time to time. Well, there is no more warden. The admin fired him. That's fantastic. We won't have any trouble escaping with that little creep out of the picture. So now you want to help any me? Any enemy of Romeo is a friend of mine, nice. I always say. Nice. Well, každý nepřítel no. Romea nebo admina, teda Romeo, bude mu říkat Romeo, tak je její nepřítel, tak je její přítel. Tak její přítel, tak. Jak ti můžu věřit? How can I trust you know the way out? Oh, don't worry, I know the way. I'm the only one who does. If you know the way, then show me. Let's get out of here. Já vám říkám, že ta lama odpálí TNTčko. This whole room is rigged to explode if I step one foot out of it. Explode? Take a look around. If someone doesn't stand on at least one of these pressure plates on the floor, these sticky pistons will retract. Lava meets TNT, and then the whole place blows up before you can say kaboom. To není dobrý. That's a stone pressure plate. That means I can't just use a block. Oh, it's fine. One of your silly companions can stay behind. The rest of us can go. That's the situation. Jaj. That's the only way out. Nikdo tady nezůstane. No one staying behind. Oh, I'm afraid that's quite impossible, Jesse. One of them is going to have to stay. Ty krása, tak ona to vymyslela takhle. Oh, I hate to be a wet slime about all of this, but we have to get moving. I can't just leave them here. Then just leave one of them here. As long as one pressure plate is stood upon, the trap won't spring. So either the villager or the llama must remain behind. Nurm, no, you can't do that. Oh, come on. We seriously don't have time for this. I'm leaving. If you're interested in escaping the Sunshine Institute alive, I suggest you do the same. To neudělá. Ne, to nemusím rozhodovat, že to ne. Tohle je blbý, lidi. Tohle je fakt blbý. Tohle je hodně blbý. Tohle rozhodnutí nechci vůbec dělat. Ach jo, tak to je humus, tohle rozhodnutí. To je nejhorší rozhodnutí za celou sérii. Nejhorší rozhodnutí. Absolutně totálně nejtěžší rozhodnutí. Úplně nejtěžší ze všech. Logicky samozřejmě bych vzal toho Nurma, protože to je prostě jakoby člověk, když to řeknu blbě, ta lama je jenom lama, je to jakoby jenom zvíře. Na druhou stranu, ta lama podle mě, když bychom ji vzali, tak by nám potom mohla pomoct v rámci tý Stely, tý blondýny, takový tý, jak nás furt zrazuje a tak, protože ona říkala, že ať se postaráme o tu Lunu a že jako budeme v pohodě. Na druhou stranu, nevím, proč bych měl pomáhat Stele a zvířeti, ne, vezmeme Nurma určitě. Jako, Luna je super, mám jí rád, jo, ale prostě tady ten týpek je v kámoš mýho kámoše a tady to zvíře je od mý nepřítelky, takže beru určitě Nurma. Určitě. Stop pro. Musím. No, Nurm, we have to go. And you need to come with me.
Jack wouldn't know what to do without you. Luna, stay right there, okay? Ty krása, ježiš, ty krása, to je nejhorší díl, no má, fuj, jde to už pryč. I'll come back for you, okay? Do you understand? Ty krása, tak tohle ne, ježiš, tohle je humáč, fuj. Fuu, tak tohle se mi vůbec nelíbilo teda, tohle to je nejhorší moment z celý, ze všech, i z jedničky, i z dvojky. How did you... My straitjacket? Oh, that was the easy part. If you're done with your tearful goodbyes, we have a prison to escape from. Lidi, já jsem úplně mega přešli teďko. Ježiš, ještě jak tam ta Luna stála. Ne. Tak to nedávám. Fuu, tak to nedávám tohle. Prisoner X, I presume? Yeah, guys, this is Zara. Zara, the guys. Hello. Takhle taky představuju lidi. Seznamte se, já vždycky řeknu, tady to je ten a ten, seznamte se. What's the matter, friend? Nurm here says you wouldn't let him stay, and left Luna in his place instead. I choose a friend over Llama. We'll come back for Luna. You're part of the team. Pro Lunu se vrátíme. Musíme se pro ní vrátit. Budeme to pořád to. We'll come back for her, Nurm. Somehow. Hey. He says he'll take your word for it. Musíme. Hele, když to bylo dvakrát napsané, tak věřím tomu, že se pro ní vrátíme. For what it's worth, I'm glad you made him come with you. Thank you, Jesse. Can we get going, or is the reunion still underway? Yeah, we're going, come on. Tak jdem. Jdeme zdrhnout tady z vězení, tak ukaž, co umíš, Xaro. Run for your lives! The guests have escaped their lounges! The warden's been fired! Zombie meat is back on the menu! When I find that warden, I'm gonna make him pay for what he put me through! To jsou borci, podívej. Wouldn't want to be the warden right now. Every prisoner in this place wants to tear him to pieces. To je hustý. He better watch his back. And his front. I'm worried, he deserves it. Yeah, lots of watching in his... Tak co, lidi? Mám být... Ale, jsem super kladěz. Jsem super kladěz. Whatever happens won't be pretty. Well, beauty is subjective, but... Yeah. Not gonna be nice. No, jo, no. To jsou týpci hrozný tohle. Oh? Let's see if they left us any weapons. Weapons! Sweet, sweet weapons! Tamhle byl diamantový meč. Ten chci. Enchantovaný, jo. The enchanted iron sword, or the diamond sword with no enchantment. The diamond sword will last longer, but the iron sword is enchanted with sharpness. Not bad, Jednoduchá volba za mě, lidi. Vzhledem k tomu, že jsem tulpas, tak si radši vezmu diamantovej. Vždycky diamantovej. Okay, definitely feeling better with a sword in my hand again. O, trávený šípy. Proč si někdo nevzal ten enchantovaný? Ne, dobře, ten jsem si musí jenom já, OK. Škoda tardovaný. It's versatile. Nechte ho. Tak pozor. Tak ten je hodně. Not a bad look. Looking good, gang. Now let's... G-E-O-F-F. That spells my best friend. Ten bude v pohodě, protože jsme mu neostříhali tu krávu. Love you, Jeffy. Friends reunited. It's a prison miracle. No. I guess Jesse does seem like good people. Oh, gee. No jasný, to bylo jasný, že bude v pohodě. Kdybychom mu tam ostříhali tu krávu, tak by byl hodně naštvaný. Wow. That was frighteningly effective. Now that that's over with, can we get moving now, please? Jo, jdem už, já už taky. Pojďme.
opening should be just around this corner. We have a situation here. Back! Back! All of you! Ty krása, má bombu. One more step and it's Kaboomsville! Jesse! Warden, what's going on here? Hey, yo! Ten krafák tam. Takovej krafák prostě. One of us? Help us beat up the warden! It'll be a good team building exercise! Team building. Plus, we beat up the warden! Win-win! Well, dip my bristles. Look who it is. It's my happy little friend who took a look at my happy little painting. Oh, to je určitě popros. Jesse, you freed prisoner X? Just when I thought you couldn't ruin my life anymore! What in the world were you thinking? Holy crud! It's prisoner X! Ten hodně chtěl, nebo ta hodně. I think you've clearly lost your mind. Sir deserves to be free. To be locked up. None of us do. Did you know she was once an admin too? Nice. The admin had to take her powers away. She tried to destroy him. I promised the admin I'd never let her free, no matter what. And I'll keep that promise. Ale ona udělá něco mega hustýho podle mě teďka. Even if I need to blow us all up to do it. Ale ona se snaží nějakou. Kdo měl luk? Kdo měl luk? Petra? Ne. Later, Tate. Kdo měl luk z nás? A? Tady ta. Dobře, OK. Why are you all staring at me? It's making me uncomfortable. Jsi byla admin? So is it true what he said about you? You were an admin? Well, it's complicated. To je vždycky složitý. Chceme odpovědi, Xaro. Fine. Jo, yes, byla jsem admin. I was an admin ages ago. Romeo took my admin powers away from me just before he banished me to this jasně, pitiful že vzal prison. Tu sílu toho admina, nebo ty schopnosti. But I'm not the villain here. Romeo and his little warden were the ones who put you down here, not me. So glare in another direction. I'm innocent. No more secrets. Sick of secrets. You should have said something. I assumed you wouldn't take the news well, and how right I was. No more secrets. Fine. No more secrets. There's no way we can trust her now. Wait. So an admin can be stripped of their powers? It's not simple, but yes. So můžeme adminovi vzít ty schopnosti, to je dobrý. We don't have time for this. It won't be long before Romeo finds out what's happened down here. Yeah, I guess we should keep moving. Follow me. Super by bylo mu vzít ty schopnosti, no, ale myslím si, že mu je vezme tady zase Xara. I'm sorry, Jesse. But do you really trust her? She's not right in the head. Nevím, jestli mám věřit, kámo. You haven't seen what the admin can do. We need all the help we can get. Souhlas. Really? Petro, radši sleduj, jo. I don't trust her either. I want you keeping an eye on her at all times. You've got it. Romeo did ne, all this stuff creating new nightmares for every opportunity. Ty krása, ty ježiš, ty jsou humusácký. Seriously, what's with these monsters? They're all glowing. Pretty scary looking, Jesse. Let's be scarier. Tak jdem. Tohle nebude dobrý. Šion diamantovej. Ten vydrží dost. Nice! Krásná práce, ani hit. Dobrý, obyčejný pavouk. Krásně. Uhoho. Tak pozor, tohle bylo drsný. How many of these things are there? Never just one. Never! Wow. Nice work. Thanks, Jack. Jak se tady ukládá nejčasto. Kdyby byl někdo ještě větší lama než já? To bylo dobrý, tohle jsem šípal. Tak jdem. Tyhle budou těžký. Ohoho. Fuh, uloží se to? Ne? Zara? Oho!
To bylo ve stylu jak z filmu. Thanks, I guess. Jo, asi jo. Měli bychom vlíct nahoru, podle mě. Ty krása, pardálové černý. Tak pojď. To není možný, to nikdy nemůžem přebít, jo? Oni furt přilejí nový. Kdyby si z blbečku nevzal jenom štít, tak bys byl v pohodě. Radar, give me a boost! Wow. Pojď! No tak jdem, jdem mu pomoct. Wow, that was amazing! Díky, kámo. Oh, oh. Pojď. Pojď. Nice. Get out of here. Ha, nice shortcut. Come on. Dobrá zkratka, jdem. I tell you what, she is as crazy as a hopped up ocelot. Tak jdem. Oh, yeah. Jdem už pryč, pojďte už pryč. Like this before we there's got to be a way. Zara, you all right there? Just shut up and let me think. See, I told you we shouldn't have trusted her. Ne, to bude v pohodě. Ne, to bude v pohodě. Said just let me think. Think or make something She can get out of this. Even if there's a setback, we can still get out of this. Not exactly a vote of confidence, but I'll take it. Ona to zvládne. Určitě. Wait. We can just build to the top of the wall and get to the other side that way. Yeah. Sounds good to me. Tak jdem. Tak jedem. Krásně. Nice. Wait, where are you going? Kámo, tak ale ona nám je úplně k ničemu. A to je co? Wow! Ne, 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 ne. Guys? Jsme v hajzlu. Guys, jsme v hajzlu. Don't come up here! What? Why? No ale tak v pohodě. To si děláš trondu. Nice. Oh, okay, got it. Okay, chápu. Jasně. Dobře. A three-headed ghast. Why would the admin? Příhlavý ghast. Příhlavý ghast, tak to je mega tohle. Lol. Tak pojď. Jo, jasně, já nemám už všechny srdíčka. Pojď. Tak to je v klidu, ne? Jo, pozor! Oni přišli další, jo? To není dobrý, ne, asi. Tak to je těžký, ne, trošku to bude. Ty kráso! Pojď! Nice, Pedro! Nice, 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 ty se nám to savelo. To si děláš srandu. Lol! Ale dobrý, zatím vás nehypnu. Ne, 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 ne. Tak co teď? Wow. Use AD to spear down a slot. Ty krása, tak teď to nedáme vůbec. Dobrý, dobrý, dobrý. Krásně. Oh, on je postřílí. A oni postřílejí jeho. To jsem neudělal dobře. To jsem vůbec neudělal dobře. No tak sejměte ho. Dobrý, dobrý. Proč to dělám úplně blbě? Dobrý, no tak to dělám totálně blbě tohle. Tak to umřu, že jo?
Já to můžu odpalovat furt, chápu. Dobře. Už ho zabijte, už ho prosím zabijte, mám jedno srdíčko, prosím zabijte ho. Teď umřu. Teď umřu, lidi. Tady umřu. Tak pojď, Pedro. Ulož to tady, hlavně. Ečko. Večko. Ečko, pojď. Pojď, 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 pojď. Tak. Tohle si přežiju, lidi, tak to bude mega dobrý. Jestli dáme na poprvý. Wow. No tak. Pojď. Lidi, tak tohle bylo hodně badass. Wow. Jedno srdíčko. Ty krása. Oh, that. It's just my perfect reflexes and photographic muscle memory. Nice. To říkal ten Jake, že jo, předtím. There it is, guys. Our ticket out of here. That is sparkly. The sparkliest. Is that diamond? Yeah. Where is everyone? That lunatic is going to be inventory if she's not careful. So? We should lend her a hand, shouldn't we? But she sounds like she's in trouble. We need to worry about ourselves, Petra. I'm not letting another admin get jsme prostě super kladěsové lidi. We're not abandoning her. I told her I'd help her escape. It's time to prove it. We can't just leave her. Come on. Oh, I can't believe we're doing this. Já jsem prostě ultra kladěs tady té hře, no. Možná bych měl být trošku hajzlík taky. Ono je to někdy lepší. Kvíno, pojď. Přímo do nosu. Dělaj, pojď. You came back. I said I'd get you out, didn't I? Now show us the way. I know you didn't have to do that. No, ještě aby si z toho nevážilo. Tak jdem. I'm not a very trusting person. Romeo betrayed me. I have trouble getting along with others. I'm not much of a people person anymore. Jasně, no, že prostě není taková, že by si lidi hned oblíbili. It was the right thing to do. Ever really že admin nám všem ublížil. We've all suffered because of the admin. And some have suffered much worse. There's something else you should know. There was a third admin named Fred. Where is he? Dead. He and I fought Romeo for control of the world. Mhm. We lost. Že byl třetí admin ještě, že se bojovali s tím Romem a že prohráli, že on je mrtvý. Takže jenom Romeo teď vlastně, který má ty schopnosti. Where's the rest of it? Yeah, how are we supposed to escape? This doesn't even go up that far. That's because we're not going up, we're going down. Down? There is no down. We're standing on bedrock. You can't go any lower. I think so, but that's where we need to go, below the bedrock. Everybody knows there's nothing under the bedrock except nothing. And also certain death. Já budu mlčet. We're not at the bottom of the world. It only appears that way. Já myslím, že nekecá teda. I'd rather take my chances in the maze than listen to any more of her lies. Any of you are welcome to join me. That's crazy talk, all those monsters. I don't care. She's an admin. An admin killed Voss, then stole his identity, and then... Remember I told you he took my admin powers away? Well, down there lies the secret to taking Romeo's powers from him. Forever. Fred, the third admin, discovered it. Jdem tam, kámo. Pojď tam, jdem tam, aj věřím. Jdem. No, jdem tam. I told you, these stairs lead to our salvation. Tak tam skoč první, ale baby. Jo, já jsem skočil první, super.
To je trošku děsivý, ne? Ježišmarja, jsem se lak. Wow. Hezký, pěkný. Ty krása. A konec epizody, epizody Jailhouse Block. Radar was being tortured, leveraged, did you agree to work for the warden? Yes, já stejně tak jako 67 necelých procent ano, že jsme souhlasili s tím, že budeme pracovat pro toho wardena, když byl mučený. Mushroom was not allowed to stay, did you share him? Ty krása, 46% jí oholili. V rámci toho, aby jako se dostali do povědomí toho Wardena a já a 53-54% ne. To jsem rád. Convince Stella to help you. How did she respond to your request? Stella on inside admin circle of trust. You and players says Stella on the inside of admin circle of trust. Tak to nechápu tohle. To už si nepamatuju to rozhodnutí, co jsme tam přesně říkali, ale každopádně jsem tak rozhodnul. Stejně tak jako 85% která left you. Her boob, jasně no. 58% tam nechalo Lunu. No jasně no. Xara ran ahead during escape, did you stick together? Jo, já stejně tak jako 88%, no. Tady je docela dobrý rozhodnutí, nebo dobrý, docela rozhodnutí, který dělala většina lidí, no. Tady trošku to bylo takový nevyvážený a s tou Lunou, ale tak s tou Lunou to chápu, ale tady z toho Wardena zase fakt dím, že jí fakt tolik lidí v rámci toho, aby mu vlezli do zadku voholo. Každopádně, lidi, pro dnešek je to všechno, jo, nebo ne? Ne? Krásně. Jo, pozor, to je ten fakeový Jesse. I can't let anyone run around disguised as me or my friends. The amount of chaos they could cause is, well, it's unthinkable. That's why I summoned you. Proto jsem tě zaklal. Track them down. Make sure they're behaving themselves. Take it off. Man, oh jeez. Jak si chtěl vyplížit pryč. A tak teď. Run, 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 Jesse. As fast as you can. Wow, mega dobrý konec, lidi. Mega dobrý konec. Tak, tohle to už je opravdu pro dnešek všechno. Já mám mega moc děkuju za zhlédnutí. Doufám, že se vám dnešní let's play líbil. Pokud ano, tak určitě dejte like, budu za to hrozně moc rád. Oba dva ty minulý díly měly skoro 5000 lajků, tak doufám, že i tenhle to třeba dosáhne. Doufám, že jste to dokoukali až sem, pokud ano, tak určitě můžete napsat třeba žvíkačka do komentáře, nějak tomu zakomponovat, aby viděli, že jste to fakt dokoukali. Pro dnešek vám ještě jednou hrozně moc děkuju. Doufám, že se vám líbila i celá třetí epizoda. Jsem moc rád, že se vám tolik líbí obecně série z Minecraft Story Modu. A budu se těšit zase hned, jak vyjde čtvrtá epizoda, že si ji natočíme. Mějte se fajn, díky moc za zhlédnutí, díky moc za všechno. Pokud nemáte odběr, tak odejte. Pokud jste nedali like, tak odejte. Pokud jste nenapsali komentář, tak odejte. Pokud jste si ještě dneska neudělali 10 dřepů, tak si to určitě udělejte. Napište si domácí úkoly a mějte se fajn. Ahoj.